a dneska jsem tady s maminkou. A dneska máme zase po delší době Dezistér a Sofienku. A Zuzi, co nám tam ten Dezistér a Sofienka na ten e-shop dali? Tady ty Essence Juicy Bomb. Zuzanky oblíbený Juicy Bomb. A podívejte se, tyhle nemáme teda z Dezistéru Sofienky, Zuzi, a ty už jsme si koupili. Tak řekni, jaký už máš teda, já to nevím, teda jako já vím jenom barvy, ale ty příchutě nebo ty vůně já neumím. Tak, Zuzi. Sweet mint, lovely raspberry, pretty plum, fresh banana a proud pitaya. A tak bych mohla to říct i česky, Zuzi, no, co to je, ne? Ten zelený to je mentolovej. To jsem rozuměla, tady byla nějaká raspberry, Zuzi. Takže malina. Teď to je dračí ovoce. Mm. Tady byla teď nějaká to je... švestka, ne? No, bluma. Švestka. Bluma, aha. Plum je bluma. Aha. A banana je banán. Banánovej. No a samozřejmě ještě teda Zuzance nějaký chyběly a my jsme nemohli nikde Zuzi sehnat. Kde my jsme je všude scháněli? V DMku? Všude, prosím všude. Dokonce i když jsme byli v Německu, tak jsme tam koukali taky vyprodaný beznadějně. A potom jsme koukali, co bychom si vybrali na Dezistéru nebo Sofience. A podívejte se. Celou krabičku, takovýhle krásný balení. A ještě Zuzi plus. Tři Juicy Bomb, který ještě nemám. A to už máš všechny teďka? Ne, ještě mi chybí asi dvě. No a tady ty jsou teda jaký, Zuzi? Tady to je Crazy Cherry, to je ta. Jaká bláznivá třešeň. Jo. Sweet Peach, sladká broskev. A tady to je čajová. Čajová, já myslím, že to je čokoládová. Ne, čaj. Jo, ale to je nějaká... A čaj, co to je? No, takže my jsme to hledali. Píše se to AHH, pomlčka C A I a na tom C je takový ten samfourek. Ale jako nevygooglovalo nám to nic, tak jestli víte, co to je za vůni nebo za příchuť, tak nám to napište třeba na Instagram do komentáře. A tady máme další Juicy Bomb, tam už tři sice mám, ale jsou tam dvě limited. No a je to vhodný třeba, kdybyste někomu šli na nějakou narozeninovou oslavu, tak to můžete, je to takový hezký dárkový balení. Takže první je tahle, Slushy Strawberry. A tu nemáš ještě? Ne. To je jahoda. Jahoda. A potom tahle, Popin Papaya. To je to červený dračí ovoce. Já myslím, ne, že papaya, to není tahle, jo? Ne, a to jo, není. Ne, počkej, to není dračí ovoce. Papaya, to je papaya. Papaya, papaya. Papaya je papaya. Pitaya je dračí ovoce a papaya je papaya. Ten má ovoce, Zuzi, papaya. A potom tam jsou teda tři, co už mám. Tak můžeš třeba dát něco do balíčku ještě Marušce na narozeniny, Zuzi. Jo. Tak nám napište i, jestli třeba taky máte oblíbený tady ty Juicy Bomb od Essence. A kdybyste chtěli. Já jsem koukala zase na www.desi.style.cz a www.sofienka.cz, který jsou naše partneři a dodávají nám tady hezký věci. A představte si, Zuzi, od Essence, tam teďka mají halloweenský novinky, takový vychytávky. Takže tam je třeba lesk halloweenský, všechno je to jako do oranžova, je tam maska nějaká, co jsem viděla. A je tam spousta takhle věcí právě. Já už si to jako úplně nepamatuju, co tam všechno bylo, ale můžete se tam podívat. Já vám to když tak dám do odkazu. Takže od Essence tam je teďka zvláštní kategorie a kromě Juicy Bomb, tam jsou samozřejmě i další věci. A my je tady taky nějaký ještě máme. Ne ty halloweenský, to jsme si ještě objednávali, než tam přidali ty halloweenský novinky. Ale máme tady, Zuzi, ještě. Tady ty polstářky pod oči. My si je teď dávat nebudeme, protože teď jako, teď zrovna... Jste krásný mladý teď ráno. Teď jsme krásný, tak teď jsme namalovaný se Zuzankou, jsme nalíčený, tak teď si je dávat nebudeme. Ale my si je dáme večer, Zuzi, a ukážeme vám to, natočíme vám to. A tady to bude slušet. A tady to moje mamka určitě neví, co je, ale... Jsem si to přečetla. Jo, ale to je pod oči. Já jsem si to Zuzi zatím přečetla, ale nevěděla jsem, když si mi říkala, ať to objednám, co to je. Ale je to, prosím vás, pod, jak říká Zuzanka, dává se to pod oči a je to takový oční balzám, Zuzi tady píšou anglicky. In the morning under makeup nebo as evening care, jo? Takže ráno nebo večer pod oči a ty oči samozřejmě vám omládnou, že jo? A ráno se probudíte a budete let, úplně jako nikdo jiný. Zuzanka to samozřejmě nepotřebuje, ale tak já už jako... Jo, já už ty kruhy tam jako už jsou, jo. Já mám taky. Ne. Jo. Ty jsi, jo, tím jsi stará babička. Obě jsou hydro. Obě jsou hydro, ale já tady ty polštářky někdy pod oči si dávám a musím říct, že fakt pomáhají. Já si je dávám častěji, no, než ona. No.
takže my vám to se Zuzankou ukážeme samozřejmě potom, jo? Ale Zuzi, takže to by byla kosmetika, kterou můžete nově najít na Desi Stylu Sofience. Podívejte se, tam mají tam spoustu hezkých věcí. Adventní kalendáře tam mají Zuzi od Essence a spoustu dalších. To my určitě ještě taky nějaký vybereme adventní kalendáře. No a aby jsme vám neukazovali pořád jenom kosmetiku tady dneska, tak jsme si řekli, že vám Zuzanka ještě dneska něco vyrobí. Což samozřejmě taky můžete pořídit na Desi Stylu nebo Sofience. No trošku se to jako, ten slis je hotovej, ale jsou tam fidgetky Zuzi vevnitř. Hele, koukni, já ti jenom řeknu, co tam všechno je. Měly by tam být 4 pytlíky, Zuzi píšou Giant Slime, tože by měl být nějaký větší. Vy si ty pytlíky samozřejmě můžete i mixovat, míchat na takovej jako duhovej slis. A je to zase to od toho slime, do it yourself, my jsme měli tady těch sad už víc ve videu. Ale teďka jsou tam nově k tomu, Zuzi, co? Tady ty fidgetky. 12 fidgetek je tam nově k tomu. No a vy si samozřejmě můžete ty fidgetky míchat s tím slizem, což je teda zábava. Zuzi, ještě než to rozbalíš, tak jsme vám taky chtěli ukázat zase na naše trička, novej merch, který Zuzanka sama navrhla. My už ty trička máme skladem. A jako dneska to byla smršť objednásková. Tak takže to je Giant. Tak to je Giant. Můžu zůzit. Takže takhle tam máte hotovej slis. Ona zůzit, to už je fidgetka, jenom si to takhle mačkám, už je to fidgetka. Můžu ti pomoct? Nejde to, to tam zase klívej. Jdeme to odevřít ještě z druhé strany. Zůzit, hele, další. A ukáž, jaký tam jsou teda ty fidgetky, mělo by jich tam být 12, Zuzi. Takže, to už asi všechno, 3 míčky, teda 4 míčky, 4 tady ty... Takový chlupatice. No, a 4 tady ty monkey noodles, takže je to 12. Je to 12 a jsou tam 4 giant slizy. Budeš je míchat nějak, Zuzi? No, a možná třeba tak 2. Jo, tak ukáž, jaký budou slizáky. Jaký je? Šáhni. Wow, dobré. To je jiggly. Co to je jiggly, prosím tě? Jakože je takový Že je tak je jiggly. Jiggly je Jiggly. Můžu rozbalit ten růžovej? Jo. Jestli bude taky jiggly. Já to taky si chceš rozbalit. Všichni budou jiggly, kromě ale bílýho. Ale se nic líbí tenhle ten. Ten bílý. Všichni jsou jiggly, kromě bílýho. Co tam byla? Já si tam nochme nějakou tu kuličku. Já si tam si dá tu chlupatici. Já to pak hnedka vyndám. Já si tam dám tu kuličku, tu chlupatou. Jo, a jsou dobrý, i ty noodle jsou dobrý. Jak si říkáš, že to jmenuje? Monkey noodle. A proč monkey noodle? Já nevím. Opičí noodle, jo? Jo, oni to prostě takhle pojmenovali. Tak prosím vás, opičí noodle. Daj, prosím, daj. Ale oni se úplně nepromíchají. Daj, prosím, daj. Hecik! Oh, to je hustý, tady to úplně co jiného. Jo. Taká plastelína jako. To je takovej ten, co jde na... Jo, no jo. To je taká jako plastelína. Ty bláho, co to je za slis tady to? Já nevím, to je asi nějakej klír. Není to tam napsaný, náhodou. Nevím. Hele, tady píšou jenom 4x200 gramů, což jako určitě je. Mix, create and fidget toys, add fidget toys. No tak jako mixujte, tvořte a přidávejte fidgetky. Ale jinak tady není, že by tam bílý měl být jiný, ale je? Takže barvy, stretchy, Jezusi, máš zelený nudle. No to je fakt jako ten bílej, mi přijde, že je spíš jak modelína. Ale tak tím líp, že můžete si i tvořit, jako Zuzanka dělá šneka. Albino šnek to bude prej. Všechno, co je bílý, tak je albino. Aha. Mám už i očičko a šnek jak vyšitej. Albino šnek je na světě. Zuzi, vyndej mi prosím tě tady tu nudli. Vyndej mi tu nudli. Dnešní video, udělali jsme si slizy s fidgetkama, je to dobrý na nervy, doporučuju.
A vyzkoušíme Juicy Bomb, nebo my už jich většinu máme vyzkoušených. Ukážeme vám ještě se Zuzankou tady ty vychytávky na oči. A v příštím videu se můžete těšit zase na LOLky. Vy jste se nás ptali, jestli LOLky ještě budeme dělat, tak jako občas vám uděláme ty LOLky, i když Zuzanka už jako zas až tak si s nima nehraje, ale který si oblíbila, tak jsou ty velký a takový ty střední. Protože jim dělám účesy. Takže příště vám ukážeme LOLky, máme takový novinky. Podívejte se na Dezi Style Sofienku, mají tam spoustu novinek. A těšte se zase na další video, můžete si naše krásný trička s Džidžinkou, Kukinkou a samozřejmě se Zuzankou, s jejím vlastním avatarem, koupit na www.zuzutv.cz. A pokud se vám naše dnešní video líbilo, tak nám samozřejmě dejte like a taky odběr. No a mějte se krásně zase příště. Ahoj.